Pašování kokainu, nekonečný mejda na hromada peněz. Tak vypadal život drogového díla, než si pro něj v roce 2018 přišel policie. Hrozilo mu až 12 let vězení. Nakonec dostal tři roky. A za dobré chování byl v půlce trestů propuštěn. O svém příběhu napsal knihu Muklové a Šlajsny. Proč dnes před drogami varuje? Daniel Flaša je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jste napravený hříšník? Jestli se to tak dá říct, tak asi, asi jsem napravený. Cítíte se tak? Cítím se líp, než jsem se cítil předtím. A Takže... v tom období předtím, před vlastně rokem 2020, v té době vaše mladší já, které ještě prodávalo drogy, co by dneska dělalo v tuhle dobu? No, těžko říct, jestli by vůbec žilo ještě <laughs> to moje mladší já. Ale asi by prodávalo dál a možná by dopadlo i hůř, než dopadlo. Vy jste říkal, jestli by žilo, proč by mělo umřít? No, protože se utápělo v drogách a alkoholu a, a balancovalo to moje mladší já na hraně života a smrti dost často. V jednom rozhovoru jste si říkal, že byste si dal za tohle, v tomhle období dělo nebo nafackoval, tak právě tady za tohle nebo za nějaké konkrétní věci? No, za tohle i za další věci bych si nafackoval <laughs> zpětně. Vy jste přímo řekl, že drogový dýlar skončí vždycky špatně, a to buď ve vězení, anebo mrtvý. Takže opravdu si myslíte, že by to mohlo dojít až tak daleko? Opravdu si to myslím, no. Mohl jsem skončit mnohem hůr, s mnohem vyšším trestem. Mohl jsem e, jako, skončit i v ráku, klidně. Většina dealerů takhle končí. E, myslím si, že tak statisticky 90%. Málo komu se s tím dovede, e, podaří jako přestat a, a začít žít normálně. Čeho z toho období nejvíc litujete teď zpětně? Čeho asi nejvíc lituju je to, že jsem si tyhle věci neuvědomoval. Jo, a že vlastně jsem bral ten život hrozně lehkovážně a, a myslel jsem si, jaký jsem super dealer, nepolapitelný, nes, nesmrtelný a v podstatě jako to, to moje zatčení mi jako, eh, pomohlo procitnout. Co byl teda přesně ten moment, který vás do vězení dostal? Ten moment byl, byla asi neopatrnost a vlastně rozšíření té distribuce toho kokainu mezi spoustu lidí, který jsem neznal a začali nás sledovat. Někdo mě vlastně jako nahlásil na policii a, a tím pádem začala ta sledovačka a pak už to byla jenom otázka času. Vám hrozilo až 12 let, přesně 8 až 12 let, jak to, že jste nakonec dostal v úvozovkách jenom 3 roky? Měl jsem spoustu polehčujících okolností. Já jsem byl v tom paragrafu 8 až 12 let. To je vlastně třetí odstavec v té distribuci omamných látek. A vlastně ke všemu jsem se přiznal, protože nemělo cenu nic předstírat, protože policie bez tak všechno věděla, takže bych se akorát uškodil. A propustili mě z vazby a začal jsem studovat. Byl jsem poprvé trestaný i soudně, tady to neměl jsem žádný prohřešky předtím. Uh, vedl jsem řádný život, měl jsem kde bydlet, měl jsem firmu, práci, tohle, takže si myslím, že soud i státní zástupky byly schovývalí ke mně. Zatom tak, jsem rád. Ta knížka, kterou jste o tom napsal, my máme tady, jmenuje se Muklové a šlajsny. Jo. Uh, chápu to Muklové hmm. jako výraz pro zvězně, ale co znamená to šlajsny? <laughs> Šlajsta je vodácký výraz, ale já to ve slangu používám jako lajna kokainu nebo lajna jakýkoliv látky. Občas uh, tak říkám i hezkým holkám. Já hodně ve své literatuře používám slang. Vy to máte dokonce na konci slovníček, aby se v tom člověk nějak zorientoval. Je to tak. Uh, vaše kniha začíná těmito slovy. Kokain jsem měl v krvi a taky v trenkách. Jo, v trenkách byl pečlivě zabalený v igelitu, přilepený k mému rozkroku, přetažený elastickým spodním prádlem a cestoval se mnou do Prahy jako můj jediný spolujezdec. Byl jsem háj asi jako Charlie Sheen v nejlepších letech. Tohle je úlet nebo takhle život drogového dílera vypadá běžně? Takhle život drogového dílera podle mě vypadá běžně. Běžný den drogového dílera. To znamená, vy jste ten kokain vozil v autě prostě přes Evropu a byl jste permanentně jako podlivem? Takhle, já na začátku té knihy je napsaný, že to je založeno na neskutečných událostech. Ano, to, nes... znamená, to neje v závorce. To znamená inspirováno skutečnými událostmi a tohle jsou zrovna věci, o kterých nemůžu úplně veřejně mluvit. A zkrátka, ať si to každý přečte a udělá si svůj obrázek. Dobře, do jaké míry je to, co tam je, pravda? No, 90% z toho je pravda. Musel jste tam něco naopak nedat, něco scenzurovat? Musel jsem měnit jména, musel jsem měnit místa. Spoustu věcí jsem tam nedal ze svého života, drogového dílera, vlastně i z té věznice, protože to nebylo úplně bezpečný a jak pro mě, tak třeba pro ostatní lidi. Takže, takže jsem si musel dávat velký pozor. Kdybych si tu knihu teďka přečetl, tak odstraší mě od toho, abych byl drogový díler? Těžko říct. Já si myslím, že to určitě jako dost lidem může pomoct, protože je to napsané humorně, což jako mladí lidi dost fascinuje. Mě spoustu lidí píše. Píšou mi rodiny lidí, jejichž rodinný příslušníci prodávají, oni to ví, snaží se jim tu knihu dát. Píšou mi lidi z vězení, kteří dostali nějaký trest za drogový delikt. Píše mi spousta lidí, děkují mi za to. Já si myslím, že ta kniha má ten charakter nápravný. Myslím si, že ano. Jak jste se vy sám v životě k drogám dostal? Já jsem začal velmi mladý vlastně a jsem vždycky měl drogy hrozně rád a hrozně rád jsem experimentoval, takže už někdy v 15, 16 letech jsem začal brát kde co a chodil jsem na různý mejdany, ať už taneční nebo, nebo hybopový atd. a tak dále a zkrátka jsem tomu propadl. Vy totiž v té knižce popisujete i jako určitou část života někde kolem 19., kdy jste se pohyboval i ve skvatu na Smíchově, kde se pervitin vařil, užíval se nitrožilně. A když jsem to četl, tak jsem to přestalo trošku jak, jako trainspotting. Tak jestli tohle je, jako tahle představa je blízko pravdě, nebo ne? Je to blízko trainspottingu, no, v té době to tak bylo. V té době byl tady ten skvot na Smíchově, kde jsme se hodně zdržovali a, a tohle se tam dělo běžně, jo. Proto proto nějaký kokain už mi nepřišel tak, tak hardcore, jako například ty, ty várny toho bermitinu. A, a, a zkrátka je to tak, to je realita. Takže drogy v té době pro vás byly normální? Jo, tak v době, kdy, kdy jsem byl drogový díler a aktivně jsem drogy užíval i prodával, mi to přišlo jako zcela standardní věc. Když se ale posunu tady od téhle epizody v tom skvotu, který teda vypadal trošku jako ten spotting o pár let dál, když jste začal prodávat ten kokain, tak jste měl vlastně funkční firmu, nějaký biznis a jako neskončil jste někde na ulici jako bezdomovec, který je závislý prostě na pervitinu. Co vás, jak kdyby tady z téhle cesty, že vás ty drogy úplně takhle nesemleli, dostalo? No já jsem z toho pervitinu přišel na amfetamin, z toho jako spít a z toho amfetaminu jsem pak přešel na kokain. A vlastně ten kokain jako je mnohem, mnohem lehčí a dá se s tím jako mnohem víc líp operovat a žít a i se s tím vydělává mnohem víc peněz. Ale já jsem vždycky měl stabilní život relativně, co se týče práce a nějaký, nějakýho nějakého stereotypu a nějakého fungování, tak jsem vždycky fungoval. Nikdy to se nechýlilo k tomu, že bych měl dopadnout jako nějaká smažka někde na ulici. A závislý jste byl? Závislý jsem určitě byl, někdy jsem si dával i detoxy, já to popisuju v té knize, že někdy v období, když mi bylo 25, tak jsem měl už velký problém s těma drogama a rozhodl jsem se detoxikovat, tři měsíce jsem byl čistý. Vlastně teďka to opakuju, třeba ten detox, že jsem čtvrtý měsíc čistý, ani nepiju alkohol, ani neberu drogy. A, a vlastně to byl asi i ten moment v těch 25, kdy jsem si uvědomil, že že už to přeháním a že je potřeba trošku zpomalit. To nevypadá, že by se vám po té době stýskalo. no, bylo to divoký a jako jsou tam i dobrý momenty, ale já jsem spokojený teď, jak to je. jak jste se pak dostal k tomu, že jste ty drogy začal sám prodávat? To šlo ruku v roce s tím užíváním. Já jsem vlastně vždycky hledal kvalitní drogy a lidi kolem mě často vlastně viděli, že ty kvalitní drogy mám, takže se jim je začal prodávat a pak se to nabalovalo jako sněhová koule. Když ještě se vrátím k té epizodě v tom, v tom skladu na tom Smíchově, kde jste musel vidět vlastně, co s lidmi drogy dělají a vy to i vlastně v té knižce popisujete, tak bylo tam pak někde, třeba i teď zpětně viděno nějaká lítost, že vlastně na něčem takovém jste vydělával? No, oh, takhle. Já jsem nikdy nevydělával na nějakých špatných drogách. Já jsem naopak měl ty špatné drogy, mi je prodávali lidi já jsem se snažil distribuovat ty drogy kvalitní. Jo, já si nemyslím, že jsem jako dělal něco úplně špatného, že bych ničil lidem životy a tak dál. Jenom pardon, ale i, i na, drobé, na dobré drogy se dá umřít. Jako pořád jsou to drogy, pořád tam pravda. vzniká závislost. Je to pravda, Může samozřejmě. Já jsem teda hodně liberální člověk a jsem pro legalizaci spoustu omamných látek, jak psychotropních, tak to. Já bych klidně byl i pro legalizaci kokainu, kde už se to třeba například ve Švýcarsku testuje. Myslím si, že by to bylo lepší, kdyby ty látky byly čistý a byly by legální, přístupný pro lidi. Nemíchaly by se tam různé látky, jako je fentanyl a tak dál a ničilo by to mnohem méně životů. Ale to je můj názor a nechci ho nikomu nutit. Jo, každopádně... Ano, samozřejmě lítost nad tím cítím, že jsem porušoval zákon, prodával jsem drogy a už bych to nikdy neudělal. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.